Ale jsem Máky, mějte z dneska zase Euroboxu s Vendou. A mám tady Fashion Famous a jsme akorát ve hře, takže rychle. Vendo, cože děláme? A máme být uh, jakože dospělý ten rodič. No takhle, kla... uh, prostě rodič jednoduše. Yeah. Takže to bude celkem zajímavý. Dobře, dospělý rodič, čo? takže to musíš vypadat trošku uh, na úrovni, chápu. Ano, přesně tak. Vlastně nám to teďka vůbec nešlo nějak se napojit na sebe, nebo blbl server. Nějak to blblo. Nějak to blblo. Na houby. <laughs> tak máme jenom prostě méně času, snad to zvládnem. No za to zvědavej celkem, protože já vůbec třeba nevím, co si mám vzít na sebe. <laughs> jo, no to já taky nekam, já půjdu. Čekaj, když chceš být rodič, já jdu do chlapskýho. Kde jsou chlapský. <laughs> do chlapskýho. <laughs> Dobře. <laughs> no co? No říkáš, že když chceš být rodič, musíš jít do chlapského. <laughs> <laughs> ne, tak vy máte víc jakože takový jakože... Normálnější? Uh, jo. I jako Jakoby jo. No vidíš, už máme... Vršek, teďka ještě spodek. No já jsem si už nějaký věci teď vzal, potřebuji nějaký vlásky. Přebiješ vlásky, jo. Nebo dáme jiný vršek, Batmana, ne. Batmana? Batmana. Čekaj, jaký jsem vlasy. Co, Batman by se ti nelíbil? No, nevím, jestli na dospělákovi, to by docela divný. No co? To je národ dobrý. Jsem třeba ty Já tady už vlastně. oblečení na sobě. Třeba teď uh, kladem, vybrat tomu nějaký dobrý úsměv teda. Uh, spíš vybrat nic. <laughs> Mně se nic nelíbí. Mně taky ne právě. Vůbec nic. To tak se kouknem k ženskému. <laughs> Ale chtěla bych celkem jako běhat rychleji, aby to odsypalo. <laughs> Bylo by to lepší, no. Bylo by to lepší, no. Bohužel ne. E, to nevypadám dospěle. <laughs> to taky asi ne. <laughs> Ještě Maria Konce v modrém. Prelek, idiot. Až tak? E, jo. Co máš tak tím na sobě? Takhle dospěle taky vypadat nebudu. Co máš zatím na sobě? E, kalhoty a vršek, ale vršky se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Mm to je špatný. Je, no. Že zatím fakt žádný jsem si nevybral. Jahůdky. Jahůdky? Ne, já fakt nevím, Bašku. Ty <laughs> si neumíš vybrat. Ne, ale to je příšerný. Tady vůbec nic jako na dospělého není. Moc to tady není, no. Aha, <gasps> konec. Tak to vypadá hrozně. <laughs> No, já jsem si vybral blbý nohy. No, <laughs> blbý nohy. nohy. Teda no, blbý kozačky. Jo, kozačky jsem se ani nedávala. Jsem nestihla. Což je fakt dost napad. A máš obličej? Jo. Jinak, maky vypni si hudbu. Jo, už si vypínám zvuk. <laughs> Radši to, maky ještě při, připomínám. Ano. Já to jsem zapomněla. Uh, uh. Tohle dospělý není, ne? No, to je spíš jak holka na plesu. Uh, no, takže je dvě hvězdičky. Jedna. Já jsem dostala dvě. Já jsem dala jednu. Jsi nemusel ani hlasovat. To je pravda. <laughs> ne, že mi tam dáš taky jedničku. No pak. Hm. Půlku hvězdičky? Uh, <laughs> ne. A to jako je jako rodič, no. No, Dl krom těch rukou. Businessman. Dá mu dvojku. Já dávám tři. Jsem hodnější. <laughs> Aby se neřeklo. Jo. <laughs> ne, to by dalej normálně. Uh, Jo. Zase dvě. Jednu. Zase dvě. Vždycky dáš ho hvězdičku navíc. Ano. Musím. u mě to lidi vidějí, ne u tebe. Ano. zajímavý jméno. A, to je celkem fajn. není to, není dospělý. Není to dospělý. Si vem, že tvoje máma by měla taky lekaloty nebo trička. Ne. No tak vidíš. Abych bych se oblíkla maximálně já. A hlavně by neměla dlouhý vlasy. Proč? Já nevím. A co je na dlouhých vlasech to? Ale tohle nevypadá špatně. Teda, máš na ty no, džíny. No, Ale zatím to má si u měž... hvězdičky. Já dávám čtyři. Kromě tak já těch tři. džínům. Dobře. Aby se neřeklo. Přesně, aby se neřeklo. OK. A... Eh, tak to dostala jednu. Jo, to, to je divný. Určitě mamka by měla světlé fialové vlasy. Když už tak tmavě, ale ne světla. Světlé fialové by měla tak maximálně babička. Jo. <laughs> to je pravda. Teď jsem já. Ah, Venderín. Uh, tohle má být máma, jo? Já Nebo jsem dospěl. úplně šílený, no, z toho. Čau! A kolik chceš bodů? No že je pět, ne? No tak to ani omylem. Fajn. Fajn? Tak tohle není dospělý seriál, ale není. <laughs> Fajn. Já se zvědavím na tebe. Je. Aha. Jsem dospělá, jo? Jako jo, ale... Ale co? Je taky divný. I Je... Vždyť to vypadá líp než to tvoje. Ne, no, ne, já jsem raz milej, dospělý. <laughs> <Co>? <laughs> tak o, dospělá osmnáctka. Cože? Jsem druhá. Cože? <laughs> Ale na tomu týpkovi jsem dala tři, myslím, že Já taky. <laughs> ne, dva vlastně. Ale vidíš, čtvrtý, no. jeden boj, jeden bod máš míň. Tak co děláš, jo? <laughs> Ale myslím si, že lidi, kteří nehlasovali. Hmm? Hmm. No, hodně lidí nehlasuje, no. A, dobře. Což Počkáme pěkný, si 30 sekund a jdeme na další hru. Máme tady novou hru a trošku jsem zvědavá, co budeme mít. A, aha. Welcome to Fashion Famous. Populár. O, oh, takže můžu udělat rostomilou holku. Vlastně cokoliv. Jo, to je pravda. Vlastně cokoliv, že jo. Uh, zatím nevím teda, co budu dělat. To Já... bude asi random. <laughs> asi tak, no. Jsem na to hodně zvědavý. To jo, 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 jo kouknu se schválně i kluk, ke kluk, kl klukům, jestli schválně. Že by tam, tam... bylo něco jako populárního, jo. No, bych měl nějakého populárního kluka. Populárního kluka. A i namakanec, co má diamant přes hruď. <laughs> oh, ale a <melon>. Ale vůbec. <laughs> <ne>. <laughs> ty jsi bocas. Můžu mít na sobě melon, no. Jo, to asi jo, něco mě štípe na ruce. Já to nejsem. Já vím, že to nejseš ty. To je dobře, věď, já Fialový vlasy? Ne, dáme si černý. Fialový vlasy. Nech mě být, jo, ještě v obliči změníme, populární, tak to musí být mít Rostomila, ještě to je Dobře. Tak já půjdu tentokrát za kluka. To je za kluka, jo? Jo. Oh. Budu populární a budu mít srdíčkové trenky. Moc, co? Sedí to? Nesedí to? Mě je strašně štve, že tady ty i když si chceš dát klasický braille jako na oči, tak ti to nikdy nesedí. O, tyhle ty sedí, tak to se nechám. Je to je pravda, no, když s tím úsměvuj. Je to na houby, jakože. Populární. Babe. Co by mohlo být populární lidi? Jako nevím, no. A mě taky nic teda nenapadá. <laughs> Je to jako i je jako i hodně věcí, které by se, těch se tomu prostě ani nehoděj, prostě no. dí, je to. Dávám si populárního toho marshmallow na uh, oblečení. Jo, ale tady vypadá špatně, jdeme si ještě vzít kabelku. A <laughs> vendo jsem krásně v bílém. Oh. A mám maršmelouna na tričku. Jo, takhle. Mm, to zní populárně, ne? Jo, taky jo. Oh. Si myslím, že sladěný. A ještě něco. Boty bych asi nebrala. Boty jako by mám, takže v cejku to bych asi nechala. Já nevím, ještě něco bychom tam dali. Nějaký partikly. Bílí? Tady asi nejsou. Já mám dobrý účest, ti Jo? Jo. A ukážeš mi líbí. ho? Hmm, až potom. Mm, já si tě najdu. Já už mám částínek, protože už asi nic tam dávat nebudu. Já už vidím do ještě sluchátka je? bych mohla. E, ne, ty vypadaj blbě. Ty vypadají blbě. Necháme to asi takhle. Ahoj. Kde seš, do ješ A cože seš za uh, populární osobu? Já jsem, nevím, já jsem beach boy. Beach boy. <laughs> Bože. Počkej, beach boy. Měl bys mít odhlený hrudník. No to tam nebylo. A třeba surf? To tam nebylo. No tak to je ale chyba. <laughs> Za to já nemůžu. <laughs> Za to já taky nemůžu. Tady si dám na sebe náhrdelník. Tykrás Ty krás, tady je nějaká jak cvičební dívka. Cvičební dívka? No, jako prostě, že cvičí aerobik. Jo, tak. Jo, tady je pak nějaký paroháč. No, jak, jak Paráče. Cvičební dívka. Cvičební. <laughs> to bylo jediné, co mě napadlo v tu chvíli. To Kápu. je i tak hrozný slovo, ne? No, je to zvláštní. Je to řekla, prostě. Cvičební dívka. Cvičební dívka. Schválně napište lidi, si jestli chcete být taky cvičební dívka, nebo ne. Já si myslím, že jo. Byť, Vendo. Máš černé srdíčka, Nevím. jo? Já tady koukám na všechny možné ještě věci, co bych si k sobě ještě mohl Ještě koukáš na věci, jo. já musím ti říct, že mě vedro. Až tak? Jo. Je mi vedro a po tomhle videu si pustíme klimatizaci. Ano. No, tak jo. Tak uvidíme se v New Yorku. Krása. Krásný to logo FF jako Fashion Famous. Ano. Fashion Famous Show. <laughs> A trošku mě furt zhráží, že furt nevyměnili tohohle týpka, toho prostředního. No jako celko je, všichni žádní ty lidi nevyměnili mm. nikdy. Tak uh, co, je to populární? To je celkem hezký. To je ta cvičební dívka. To se mi líbí, ti dám čtyři. Dáme tři. Pět. <laughs> tři. Jsem dal. Kecáš. Fakt? je <laughs> to fakt. Já Ale Adam. Uh, uh, dobře. Tři. Sorry, kratě, Adame. Cože, chudák Adam. <laughs> ne, ne. Chudák Adam. Ne, ne. Je, ale jsem já. Tři. Čau. Jak jakože tři. <laughs> Počkej, to, ty jako pak máš to. Jo, pespečko. <laughs> a to letělo snad za mě, na, když jsem byla ve třetí třídě. <laughs> no a to. Je to to nejlepší, co může být. Jo, já říkám, že ne. Uh, taky uh. divný. Tři. Dva. <laughs> Dva. Já už zvářství? nevím, kolik jsem dala tobě, asi pět, myslím. Jako já doufám, jako. <laughs> Mám jako za trest jedničku. Cože? Jsi spíš taková intoška, já nevím. Jak jako intoška? Mně prostě přijdeš jako intoška. A ty jsi intoška. Taková... já nevím. Co? Zvláštní prostě, já nevím, no. Jak jako zvláštní? To je oblečení, který bych si vzala. Takže jsi intoška. Tak... Ano. <laughs> no, to je taky prostě divný, já nevím. Jsem dala dva. No. <laughs> je, je, nevím, je to prostě zvláštní. <laughs> je to prostě zvláštní. Bohužel. Uh, Uh, to má postavu chlapa. Takže jeden. <laughs> to, je, pra... fakt divný, sorry. Strašná maška. Jo. A dám tři. to je zvláštní. A nevím, ale to vzadu tak vypadá, jak kdyby měl tanga na je, zádech. <laughs> aha. Hmm, tak uvidíme, stipuju, že tam bude venda. Cože? Cože? To <laughs> je národ dobrý. Hmm. Já tam tancu. Ano. Ale máme stejně. A jak to, že tam seš ty? A proč tam jako nemůžu být? No ne, já chci, abych byla tebou, když to máme stejně. Jak to, že ty jsi na prvním? Nejsem, teda jsem. No seš. No. A je to super a lidi chodí to za mě. Chodí to za mě. <laughs> uh, <okay. laughs> Už ne. Ok, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, Vendovič. Ano. A jsem vítěz. <laughs> uh, a snad se uvidíme do dalšího Fashion Famous s Vendou yep. a jinými lidmi. A vendo slušelo ti to taky. A to já se myslím jako... <laughs> takže lidi, mějte se krásně a uvidíme se dalšího videa. Takže čus. Čus.